jste někdy byl tady trestán nebo řešený za to, že máte u sebe dopad totožného svojí. Já to ověřím a pokud tak je, jak to říkáte, tak to pro dnešek vyřešíme do mě. Protože vidím, že máte, že jste si to zapomněl, pokud opravdu je to o tom, že vás nikdo neřešil, tak to